No, hezky do té kamerky, tak. No. Takže hola, ahoj, dobrý den, dámy a pánové. Tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Silent Hill 3. Skončili jsme tam, kde vlastně opětovně, jako v každém posraném předešlém partu, na jeho konci, opětovně jsme na tom stejném místě, jak logické. Přesněji teda, dámy a pánové, na chodbě našeho jednoho jistého bytu, kde jsme se na konci předešlého partu na krátký okamžik se setkali nebo shledali s Harry Masonem, naším tatíkem, tentokrát už bohužel zesnulým. Jo, protože když jsme do toho bytu došli, tak jsme vlastně zjistili, že mluvíme respektive s tím, co z našeho tatíka Harryho Masona zbylo, dámy a pánové. A na základě tady toho vlastně se potom schýlilo k jednomu takovému menšímu boss fightu, ze kterého potom vlastně též vznikla myšlenka, že musíme jít do Silent Hillu, dámy a pánové, protože tam je jediná možnost, jak zastavit vlastně tu šílenou ženskou, která po nás tady vlastně od začátku hry pase, ta Claudia, nebo jak se jmenuje, pri nás bude čekat tam, takže tam teď budou směřovat naše kroky. Ano, dámy a pánové, konečně se dostaneme do Silent Hillu, přesněji v polovičce hry se dostaneme do samotného názvu hry, ano, skvěle. Mysleli jste si, že to byl celou dobu Silent Hill? Starou belu. Teprve teď se tam dostaneme. Původně jsem už chtěl vlastně udělat tady tuhle jízdu do Silent Hillu na konci předešlého partu, ale vzhledem k tomu, že vy asi moc nekoukáte na konce, nebo nedokoukáváte videa až do konce, jo, tak jsem si říkal, že vás toho neušetřím a udělám to hnedka na začátku videa, tady takovou možná promlčenou pasáž, kde vlastně to bude trošičku pro tady naši děvuchu jménem Heather takové trošku emotivní a vlastně bude vysvětlovat tomu detektivovi, co má společného vlastně s tím Silent Hillem na základě vlastně toho všeho, co vlastně ona zjistila. Tak tedy jo, dámy a pánové, tak tedy jo, takže počkat, jak tak koukám, tak mám hole, teda nemám hole v ruce, mám holé ruce, takže si nějakou hůl do ruky dáme, třeba tady katanu po začátku. A půjdeme hezky teda s katanou v ruce směr Silent Hill, dámy a pánové, tak jdeme tedy na to, takže pokud si pamatuju, tak tyhle ty dveře jsou ty správné. Jo. I just met some guy named Vincent. Vincent? He's a friend of yours, right? To byl ten Braylon, ten tulpas z té alternativní reality, kterou jsme tam potkali na té psychiatrině. What do you want to do? We can't trust him, but we've got no other choice. Here, take this too. What's this? Your father was holding it. Že jsme si toho nevšimli, že něco držel. Vy jste si všimli, že něco držel? Já teda ne. Tak a konečně stříc město Silent Hill. Doufám, že se nebude historie opakovat a neskočí nám pod kolo nějaká koza. Dvou noha. Tady ta koza vlastně sedí v autě, nebo to, co po ní zbylo. Ne. Pšt. What's the deal with Silent Hill anyway? It used to be a nice, quiet little town. Sleci pičusové vole hulakají venku. You've been there? Once, on a missing persons case. Never did find him. But I'll tell you, that's one screwed up town. My line of work. You hear a lot of nasty rumors. I was born and raised there. Sorry. I didn't mean to offend you. No offense taken. Anyway, I thought you grew up in Portland. Proč to držím, vole, stejně jak se nic neděje. Maybe your car's sick.
No. I'm just trying to remember. My childhood. Something terrible happened in Silent Hill 17 years ago. No to se teda stalo. Pír natočil z toho sérii. A nebylo to před 70 lety. Tak, teďka vlastně nasleduje pasáž, kde ona vysvětluje, co se stalo v tom prvním díle. Trošičku si samozřejmě něco přikořenila. Jo, ale... I tak. Hodně je to podobné s tím, co se stalo v prvním díle. No, jako třeba skákat někomu před auto a přejedí. She could make things happen with her mind. She could kill people just by wishing for it. But in the end, that god was killed by a single person. My father, Harry Mason. It wasn't much of a god if it could be killed by a human being. Jestli to byla jenom nějaká goaltka, tak jako bohy, takovéhle bohy jde zabít. And I've been chosen as the sacrifice. You've got some kind of power in you too. After the god was killed, the girl reappeared. She was holding a baby in her arms. Mm-hmm. To sedí. Všechno to stále sedí. Before she died, she gave the baby to my father. A to zbyla ty, přesně, přesně. To mimčo, které Harry odnášel, ale jak jsi si opomenula Sybil, tak buď její útěk není teda kanonický. A nebo prostě... Nevím, kaj se ztratila. Já jsem myslel, že ji vychovávala společně s Harrym. Že se nakonec jako to zblížili, vzali a měli jako vlastní. Asi to neznám tak, jak jsem si myslel. To tell you how happy you made me. No, takže bychom se do toho sánhu dostali bez toho, aniž bychom někoho přejeli. No, samozřejmě necháme tam dohrát tu písničku, co z toho, že tady je černá obrazovka vole na několik sekund. A, výborně. I'm gonna head to that Leonard guy's house. You check out the hospital. Spolehni se. Get the map, right? Yeah. Gonna be okay alone? Teď jsme byli celou polovinu hry sami. Proč by nám to mělo vadit? Are you sure it's not you who's afraid to be alone? Asi tak, no. You're right. Jenom? Vypadáš starší. Na svůj věk vypadáš dobře. Back here when you finish looking around the hospital. Okay? Roger. Rabbit. Roger Rabbit. Doporučuju se podívat na starou klasiku. Tak tedy jo, dámy a pánové, tak konečně se po několika těch x minutách dostáváme do hry opětovně. Prohlédneme si teda ty složky, co nám vlastně dal
co nám vlastně dal ten detektiv, nebo složky, tatův zapisník. Tata si v něm něco psal o mé minulosti, vystačilo by to na celý román. No, tak to jsem zvědavý. Tak, ukaž. Doufám, že tohle všechno píšu zbytečně. Možná by bylo lepší, kdyby ses to nikdy nedozvěděla. Ze všeho nejvíc se bojím toho, že odejdeš někam daleko ode mě. Občas je ale nutné říct pravdu. Proto to píšu dřív, než mě pohltí smrt a zapomnění. Co se tenkrát vlastně stalo? Má to něco společného s tím, kdo ve skutečnosti jsi? Všechno to začalo před 24 lety, tak kurva, vyberte si. Před 17 nebo 24. Jo, takhle, ještě počítáš ty události před tím, co se staly před prvním dílem Silent Hill, jak ti umřela ta žena. Aha, dobré, držím hubu. Když jsme, já a moje žena, se vraceli z dovolené, našli jsme vedle silnice malé dítě. Protože jsme sami žádné neměli, byli jsme Bohu vděční za to, že nám umožnil na to dítě narazit. Na to děvčátko. Vzali jsme si ji domů. O 3 roky později má žena zemřela a po dalších 4 letech, před 17 lety, aha, tak teď už to sedí, jsem přijel do Silent Hillu. Jsi přijel do Silent Hillu? Já myslím, že Cheryl chtěla si vydupala nějak tu dovolenku, aby si tam vzal nebo něco takového. Přijel do Silent Hillu. Ta holčička mě o to poprosila a já jí vyhověl. No, zase musíš se, Píre, podívat o řadek níž, no jo. Aniž bych věděl, proč tam vůbec chce. A tam je opustila. Ne, že by někam odešla nebo že by umřela. Vrátila se ke svému původnímu já. Tohle mi řekla Dahlia Gillespie. Gillespieova, vole, tohle bych nepřekladal, ani bych to neskloňoval. V žádném případě. Původní já. To byla ta mladá žena, kterou její vlastní matka upalila jako oběť nějaké bohyni. Alessa Gillespie. Ano, Alessa, dámy a pánové, stará známá Alessa. A ne ta koza, která nám vlastně skočila v prvním díle pod to auto a vlastně způsobila to, že jsme se do toho Silent Hillu tam vlastně zapletli. Jo, to, co způsobila tu bouračku na začátku, abych byl přesný. Polovina její duše uprchla z plamenu a žila dál v těle malého dítěte, mé holčičky. Naší. Uplynulo 7 let, než se poloviční dívenka vrátila do Silent Hillu a opět stvořila celou Alessu. Když získala novou sílu, přísahala, že zabije bohyni. Bohyně plod uhnízděný v lůně této posvatné dívky byla vyvolána pomocí tradičních rituálů. Takové bylo ale syno přání bez ohledu na rizika, ačkoliv byla v sázce její vlastní existence. To přání se jí však nemělo vyplnit. Kvůli mému zásahu se místo toho modlila za dívčin návrat. Já sám ji nemohl přivést zpět. Udělala to Dahlia. Já jen pomáhal při porodním ceremoniálu při odchodu bohyně z Alessy. Novorozená bohyně jedinkrát zakřičela a zemřela. Mohl za to dívčin a nejspíš i Alessin vědomý odpor. Tím to ještě nekončí. Poté, co v záblesku světla bohyně zmizela, objevila se znovu Alessa a podala mi malé dítě. Vypadalo jako ta holčička před dávnými lety. Ale pak Alessa zmizela, zemřela. Nemohl se mi nějak pomoci. Tak jsem si to dítě přitiskl k hrudi a dal se na útěk. Celé to bylo jako sen, ale měl jsem důkaz, že to byla skutečnost. Ona dívka nebyla k nalezení a já měl v naručí to dítě. Od té doby uběhlo 17 let. Je to, jako by se to stalo včera a zároveň před milionem let. Přiznávám, že nejprve jsem tomu dítěti přistupoval s výhradami. Měl bych ji milovat. Její existence byla naprosto nevysvětlitelná. Říkal jsem si, možná to je ta mladá žena, co mi ukradla mou milovanou dcerku. To ve mě probouzelo smutek. Zlost. Stalo se dokonce, že jsem vzal do rukou její malý krček. Ty vole, Harry! Krucinál! Několikrát jsem uvažoval o tom, že ji někde pohodím. Tak strašný člověk jsem. Nakonec jsem však se rozhodl, že se o ní postarám. Nedokázal jsem se jí vzdát. Když se na mě podívala, tedy vlastně ty, když se smála, tak ani teď nemohu na tu dívku zapomenout. Ale miluji tě. Ani v nejmenším o tom nepochybuji. Věř tomu a ničemu jinému. Mé milované dceři Harry Mason. No kurva, to teda byl román, dámy a pánové. A jak tak na to koukám, já jsem úplně zapomněl, že já mám neprůstřelnou vestu a já jsem celou dobu minule běhal bez ní. Dokonce jsem i boss fightil bez ní, takže jsem opravdu kurva riskoval krk, takže mi to dovolte teď napravit. Jo, to za prvé. A za druhé tedy, dámy a pánové, si uložíme hru. Kurva, proč zas nemám v těch rukách nic? Proč tam mám v nich zase nasrano? Dej mi to do ruky zpátky. Tak.
a uložíme hru. To musí být náhoda. Ale i tak je to dost divné. Kdo to tu jen mohl udělat? Těžko říct. No každopádně je to divné, jako když to tak vemete, jo, uložíte si hru po tom bosakovi v tom, na té chodbě toho vašeho bytu, jo, proběhne cutscena a máte další save, tak jako to je takový, jako já si nechci stěžovat, jako každý save dobrý save, jo, ale i tak. Asi to mělo být jako, že to předělování, jako že teď jsme jako v tom Silent Hillu, tak si to uložíme, ať tady máme nějaký ten začáteční nebo počáteční bod. Takže tedy jo, dámy a pánové, mapu bychom teda měli a jak tak můžete koukat, tak páni tvůrci si nedali ani tu práci, aby si ten Silent Hill znovu předělali úplně jinak. Prostě skopírovali model mapy a vlastně i celý model toho města Silent Hillu z druhého dílu a prostě hrej si píre. Opět si hrej v tom stejném Silent Hillu, ale tak zase na druhou stranu to chápu, že buď to se jim nechtělo, anebo to prostě brali logicky, že města se takhle rychle nemění. Jo, takže asi takhle. Takže asi takhle, dámy a pánové. Takže teda vyrazíme ven a půjdeme teda brazdit ulice. Silent Hillské konečně. No jo, mlha, konečně jsme někde venku. Super, dámy a pánové, super. A zase teď na druhou stranu si říkám, že když mám tu vestu, tak jako běhám pomaličku a tím pádem se budu všude dostávat. Ne se zpožděním, ale prostě jednou tak dele se tam budu dostávat a před nepřátelama budu utíkat daleko pomalejc. Tak, ale když tak na to koukám, tak aspoň vidím, že tady se nikam nedá jít, že všude to je zablokované. Co kdybych se podíval na to místečko, kde jsme vlastně, tam chodit nemusím, nemám tam co pohledávat, aha, tak fajn. Taká sebereflexe, fajn, dokonce ušla i těch pár kroků, no dobrá. Tak nevadí, dámy a pánové, tak nevadí, tak teda jdeme směr. Kamže to máme vlastně jít, jo, do Brookhaven Hospitalu. Jo, tam půjdeme, zase náš oblíbený, hospic, kde se mařce teda udělalo špatně, pokud si pamatujete. Museli jsme ji nechat na jedné cimře. Takhle tady už teď opatrně, protože tady možná bude plno pejsku, občas i nějaká dubstep muška. Tak jo, pejsek mě asi ještě neviděl. Takže já tady hodím toto. A počkám si. Kam odběh? A tu odběh. A pojď. A slyším zprava ještě jednoho někde. Aj, pozor, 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 zor, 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 azor. Tak co bude? Bude nebo nebude? Hezky. Ukopej ho na té zemi, ještě. Ty. No tohle bude na dlouho, jako mohl bych se na ně vysrat, oběhnout a běžet přímo do té nemocnice, ale já nejsem srab. A času máme dost. Radio najednou přestalo škvrčet, tak... Kaž jste se ztratili, hoši? To jsem vás jenom po pár takových sekancích... Vyplašil? Mi chcete říct? Jako já nic nenamítám, jo? Nebudu zasraba já, ale budete vy zasraby. Pozor, už něco slyším. To se mi nelíbí, kaž zabijeli pro boha, to je jak... Já si připadám, vole, jak v Hunterovi, vole. Call of the Wild. Tož tady takhle chodím, stopuju psy. Tak dobré, vaše mínus, no, já jsem s váma chtěl bojovat, jste někam se zabijeli, tak co já s váma. Aj. Ale tebe jsem tu nechtěl, kamaráde, tebe jsem tu nechtěl. Kolik mám vůbec na boju do všeho vlastně, ukaž. 30? 50? Ty vole, když jsem to nabral, já jsem vlastně udolal tam toho dementa, toho bosaka bez jediného výstřelu, s mačetou v ruce, fajn. To bude snadné. Dubstep muška a v té nemocnici vlastně moc používat ani nebudu nějak. Nějak tam nějak těch střelných zbraní, jenom v případě fakt nejvyšší potřeby, protože tam se fakt... vyplatit jenom tu mačetu dát.
Tam to už zaspoileruju, tam vlastně se objevíme, nebo zase se nám objeví naše známé sestřičky Silent Hillovské, které nejsou zas až takové mrchy na blížku, jako třeba tady dubstep mucha. Pokud se teda nenecháte od ní fakt praštit. Ale jsou i takové svíně, které tam mají i, teďka opětovně vyspoileruju, mají ten, Ajaj, pozor, pes. Mají... Ježíši Kriste, já nemám rád, když prostě dělám dvě věci naraz a ještě do toho mluvím. Ještě to mají revolver, tak, no, konečně. A, výborně. Usekat ho. To znamená, někde zaběh? Nebo přiběhne zpátky? Kam pak si nám zaběh? Počkej, jdu dobře vůbec? Jo, dobré. Počkej, pít s bowlerama, ale tady jsem se mohl podívat ještě, počkej. Počkej, ne, tady je ten parking. Tady byl ještě jeden vchod, ne? Pokud si pamatuju dobře, a tam se dá vejít. Je ta kuželkárna, kde jsme vlastně byli... Kde jsme vlastně tehda tu Lauru pronásledovali, tu malou smradí holku. Počkej, hochu, no. Vypadá to, že hold na tebe budu muset použít tu pizdoli, protože s takovou jako tady budu věčně. Tak. A neser mě už, vole. Tak, hovado jedno. Jako já mám pejsky rád jako ve skutečnosti, že jo, já nejsem žádný zlý člověk, ale tady mě serou. Jo, počkej, ne Pitbull Rama, Heaven's Knight se to jmenuje. Borda, já jsem myslel, že to je spojené, že to je jedno a to samé. Tak, a tady, když teď půjdu, že? Někde. Pokud si pamatuju dobře, jo, tady. Tak, ukáž. Heaven's Knight, mám takový dojem, že se tu dá vejít. A že by tam měl být opětovně i nějaký easter egg na druhý Silent Hill. Mám takový dojem. Tak, náboje dobrokošky. Dobrokošky, předkošky. Modré jsou, že? Tak člověk to chvilku nehraje a neví vůbec. Jo, dobré. Tak. Tady máme... Hra nám zase zapomněla mluvit česky, no tak počkej. Takhle ne. Ne, už to četla, kurňa. Když se podívám teď ale do poznámek, tam by už to mělo být česky. Nevím, jak to tady překladatelé udělali, že to je tak a není tak. Turistická informace o Silent Hillu, to bylo ono. Tak, vítejte v Silent Hillu. Silent Hill je malé tiché rekreační městečko na břehu jezera. Těší nás, že jste k nám zavítali. Najdete si volnou chvilku ve svém nabitém programu a vychutnejte si zde zaslouženou dovolenou. Najdete zde množství malebných starých domků, nadhernou horskou krajinu, jezero, jehož krásný vzhled se mění dle doby, od úsvitu přes pozdní odpoledne až do slunka zapadu. Ty vole, mluvíš ve veršách, nebo co? Silent Hill vás osloví hlavně svým jedním jistým kultem, dámy a pánové, který tady ani nezmiňujeme. Vás osloví a naplní vás pocitem hlubokého klidu. Doufám, že pro vás zdejší pobyt bude příjemný a že vám vzpomínky na něj vydrží navždy. No to si kurva piš, už mám na něho dvojnásobné vzpomínky z prvního a druhého dílu. Redaktor Roger Widmark. Nebo Widmark. Jo, to by byl jeden takový pamflet a teďka, když ještě půjdu tady někde, tady je tyč, tak když půjdu tady, to bylo na tom jevišti, tady tohle. Jo, budeme to překládat, no prostě, je to leták tady z tohohle klubu. Ukazuje na něm ženu s dlouhými černými vlasy. Návrat Lady Marie, dámy a pánové, od 8 hodin 27. Takže vypadá to, že jsem to měl asi fakt jako dobře. Propojené s tou mařkou, jak jsem to říkal, myslím, v té speciální mini kampani za ní. Že ona tady asi pracuje jako jedna jistá stripterka. Akorát si nepamatuju, že by měla černé vlasy, tak bude to echt jako fakt minulosti, anebo jiné univerzum a mluví se o stejné ženské, která se stejně jmenovala. Tak, lékárnička, suché hovězí. A to je všechno, dámy a pánové, co jsem tu vlastně chtěl. Teď už jdeme do té nemocnice. Už by bylo konečně vhodné tam jít. Tak ty
Teď doufám, že už tu nebude žádné pesísko. Pamatuju, že ještě možná nějaká dubstep muška, která nám tu kráčí. Naproti. A kurva. A čekej! Bych chtěl mucholapku. Než já do toho hospitalu dojdu, tak ještě někde jedna. Když já do toho hospitalu dojdu, tak mě dojdou náboje. Je, tady jsi, pocit. A tak ať proklid duše, ať to tady je vykýlené všechno. Stejně se tu potom budeme vracet, až budeme v té nemocnici hotovi a stejně bychom tu na ně narazili tak jak tak. S nábojama nebo bez. Tož, střílej! Tak. A už lež. Ty mrtvý lež a nevstavej a věčného pokoje sobě dej, tak. A já bych už mohl konečně fakt do toho hospitalu jít, protože už bez tak tady skoro půl hodinky, nebo já radši neodhaduju, jak dlouho tady se vykecávám. Jo, a nedostali jsme se ještě ani do toho hospitalu. Nemocnice teda. Takhle, kde je kurva ten vchod? Někde by to mělo být, ne? Ježišmarja, ještě ty jsi mi tu chyběl! Proč se ode mě dal? Dělej mrtvého! Ježiš, přebí, dělej! Kriste pane, a ty ses tu nabral jak? Kam jdeš? Ki ignora chvilku, vole. Blbá mucha. Tak. Kolik mám těch nábojů vůbec? Už bych jako... ty vole! Kdyby náboje, ale počkejte, kolik mám jako... No, 10 nábojů, to je skvěle. Tak, teď mi dej tohle, prosím. Málem by došlo k šílené katastrofě, kdybych se nepodíval. Převešel bych dovnitř a hnedka by tam na mě vlezly ty sestřičky a... Byl by průser, dámy a pánové. Konec šmítec, mohl bych zase začít znovu v tom motelu. A už. Slyšíte. Z které strany na mě půjdou? Tady seš! No, samozřejmě. A na ně účina fakta, dementní. Dobrá, tak když zařve udělá tak to znamená, že je mrtvá. Ani to nemusím kontrolovat kopancem. A někde tady ještě slyším dýchat nám ještě jednu. Počkej, pojď sem! Já bych mohl nějak ty rány teď se naučit vyblokovávat tady v té hře. Vím, že to totiž jde. Takhle, ale musíte si to vždycky načasovat s tím, jak ona po vás švihne, jinak vám je to k prdu. To není Prince of Persia. Kde to blokuje tady neustále. Tak tady si pokud pamatuju dobře, tak je tu... jo. Savík. Skvěle. Tak jo, tak jsme teda v nemocniční kanceláři, nebo respektive i v nemocnici. Která je tež úplně stejná jako exteriér tam venku, ten Silent Hill. A to se vyplatí, aspoň budeme mít takový trošičku pocit deja vu z druhého dílu, dámy a pánové, na co jsi tu ještě koukala? Na ty dveře, nebo... Na co tu koukáš, co tu máš? Podívej se dolů! Mapu tu máš, nebo na co čumíš? Já chci mapu nějakou, kurňa! Tady máš, na nastěnce mapu, beri! Nejde. Ne? Na co tu čumíš furt? Já musím obejít takhle ten stůl, tady je mapa, no. No, vidíte, úplně stejná jako v druhém díle. Takže kaň stres, užijme co tady kaj je. Takže se vůbec o nic nemusíme strachovat. No, ale nebojte se, slibuju, že tady už tentokrát nebude žádná po zuby zamčená skříňka a pak zjistíte, že v ní byl vlast děda vševěda. Jo, to naštěstí už tady nebude něco takového. Tady budou teď jináčí výjebavky. To vám garantuju.
Pardon, dámy a pánové, že furt kašlu, bohužel jsem byl teď poslední dobou i strašně, strašně nachcipaný. A ještě to možná půjde na mě trošičku znát místy, že mě bude brát na kašlaníčku nebo něco takového. Tak jo, takže opětovně začíná ta nejzabavnější pasáž. Chození od dveří ku dveřím. A zjišťování, které jsou odemčené a které ne. O, no to se podívejme. Máme tu něco? Nebo to je jenom místnostka, jenom na zmatení nepřítele? Na desce stolu neleží nic zajímavého. Ale tady něco se válí. Je tu nějaký lékařský záznam. Týká se nějakého Leonarda. To je ten, který vlastně... to je ten, kterého vlastně šel zkontrolovat ten detektiv, že? Že by to byl ten samý Leonard, o kterém mluvil Vincent? Asi. Pokoj S12. Projevují se u něj mírné audiovizuální halucinace, emocionální nerovnováha, obsesivní představy, podezření na mírnou schizofrenii. Budeme pokračovat pozorování. Je v zásadě klidný, spolupracuje, má silně vyvinutý smysl pro spravedlnost. Podle hlášení má ovšem v případech silného rozrušení sklony k prudkému násilí. No kurde. Druhý spis se týká nějakého Stanleyho Colemana. Pokoj S7. Obvykle pasivní a bázlivý. Také silně egoistický. Občas projevuje známky obsesivního stavu k jisté konkrétní ženě. Z toho také pramení občasné záchvaty zuřivosti. Nutná opatrnost. Aha. Na tabuli je něco napsané, ale není tam nic, co by pro mě mělo nějaký význam. Aha. Ještě něco, nebo jenom tady ty záznamy? Mně se zdá, že v té lednici něco bylo. Na lednici je přilepený nějaký vzkaz. Pouze pro potraviny, neskladujte zde léky. Zajímalo by mě, jestli tady mohou skladovat energetické nápoje. A máme jeden. Skvěle. Vidíte to. Nakonec tu něco bylo užitečného. Energetický nápoj. Aha. Počkej, ten výtah. V Silent Hill 2 nefungoval hnedka zrazu, ale... Tady očividně funguje, ale ještě ne. Ještě ne, to je ještě moc brzo. Prosím tě, odevř dveře. Tak jsme v tom stejném patře pořád, že jo? Jo. Tak se podíváme, jestli náhodou kafeteria není odemknutá. Tak, prosím. Řekl bych, že ne. A tady se ani nedostanu, protože tady je nějaký bordel. Tak to ještě můžeme zkusit. Jo, ještě visiting room, store room a pharmacy. Jo, dobrá. Bo počkej, ještě tu jsem nebyl, že? Ne. Není odemknuto. Zamčeno. Ale, tak tam se nedostaneme na to schodiště. A tu to bude, že?